Maximiliano. ¿Estás embarazada? ¿Estás esperando un hijo mío? Že ona neopětuje Maximilianovi city. Jo, možná před ní neměli mít i svoje tajnosti. Všichni máme nějakou minulost, Eddie. Jakože přede mnou něco tajíš? 80 miliard světelných let kolektivních vědomostí ze všech možných světů, po kterých by ti vytek mozek ušima. Co to zase neležele? Dám ti malou ochutnávku. Jenom drobeček toho, co jsme my, symbionti, zažili. Tak jo. Můžem, Eddie. Jo. Co se tu děje? Co to za kraje? Ano, je to jen ručníková labuť. Kde to jsme? Co jsi to udělal? Já to nebyl. Byl jsem to já a nikdo jiný, kdo vám přinesl tu šokující novinu, která způsobila, že se ti zůstane, kdo je výtvá. Alias Spider-Man, alias Pavoučí Ostra. Ale nebojte, milí diváci, my v Daily Bugle nepolevíme, dokud nerozmotáme. Hoša. Dobrý večer vám se, J. Jonah J. Nás chrání. Hele, co vy tady děláte? In a world where the love is free, pretty light.